Piotrowicza, Roberta Piotrowicza z Polska. Robert Piotrowicz, Poland. Má na kontě Robert Piotrowicz z Polska a třikrát startoval na mistr Olympia. Nejlepší umístění na mistr Olympia byl 16. A pozor, první na mistr Europa pro 2013. The professional team from the year 2009, he has 25 professional starts, one a professional winner. And the best place was on the Mr. Olympia, on the Mr. Olympia, he was 16. Pozor, v roce 1995 byl akademický mistr Polska v silovém trojboji bench press 210 kg. Zvedl 300 kilo. Vystudoval elektrotechniku na Varšavské univerzitě. To je Robert Piotrowicz. A Polsko. Děkujeme jemu a...